Přátelé, poskytněte nám podporu a přitom si vydělejte nějaké peníze. Registrujte se do partnerského programu Hnojík.cz. Vytvořte si účet nebo použijte existující, přes který objednáváte hnojík. Na novou registraci stačí pouze e-mail. Zadejte ho a potvrďte registrovat se. V menu svého účtu vyberte partnerský program. Vyplňte e-mail, na který budeme posílat informace o provizích. Popište prosím způsob zamýšlené propagace. Například na svém webu, blogu nebo komentářemi na sociálních sítích. Vyplněné uložíte tlačítkem Registrovat. Váš požadavek o spolupráci obdržíme, schválíme a vám již nic nebrání se do toho pustit. Po schválení uvidíte ve svém partnerském účtu váš jedinečný odkaz. Ten budete používat spolu s radami týkajících se hnojíku. Například zde na Facebooku někdo hledá přírodní řešení, co by mu zabralo na mšice. Vy máte zkušenost, na co vám hnojík pomohl, a můžete tak tazateli pomoci. V textu vaší rady uvedete váš partnerský odkaz. Pokud na ně někdo klikne a během 30 dnů nakoupí i bez tohoto odkazu na hnojík.cz, získáte 10% z ceny objednávky jako provizi za přivedení zákazníka. Ve svém účtu máte k použití grafiku pro propagaci a slevové kupony na podporu prodeje. Přidejte se k nám do Hnojík Úlu a společně rozjedeme boží sezónu.